půl roku policisté pátrají po vrahovi 13-leté Barbory. Proč žák 8. třídy vraždil, kriminalisté zjišťují. 13-letou dívku z Kmetiněvsi na Kladensku zabil letos v lednu chlapec, údajně její stejně starý spolužák. Útočník byl tichý, slušný kluk. Našli ale pouze její zohavené tělo. Dobro prohrálo, protože se na něm nedá vydělat. V roce 2004 v České republice vraždilo 9 mladistvých a 8 dětí. Mezi nejbrutálnější činy patřilo obudání učitele žákem v hodině před zraky ostatních ve Svitavách, udušení 84-leté ženy na Nymbursku, ubudání 81-leté stařenky 6 chlapci v Olešnici na Rychnovsku, ubudání a znásilnění 13-leté dívky z Kmětiněvsi. Posledním dětským vrahem loňského roku se stal 14-letý chlapec z Hanušovic. 10 let jsem vychovávala děti sama, z jednoho platu, bez rodičů, bez pomoci. Jsme se rozvedli 10 let. Víte, co to je, než vypipláte takového malého kluka od 3 roků? 25. října večer se spolu za Hanušovickým kinem poprali 2 největší kamarádi ze školy. Přišel jsem ke kotelně a mezi kotelnou a plotem se 2 kluci váleli po zemi a jeden v podstatě ležel a druhý do něho byl, když tak nějak z vrchu. Protože bylo takový škaredý počasí, tak jsem na ně zakřičel, říkám, kluci, nechte toho, budete špinaví. Kluci vstali, ten, co byl na vrchu, vlastně ten měl tu kapuci na hlavě, takový to, to je takový ten dneska móda, co se to nosí. Takže on v podstatě vstál z něho a odešel pryč, ten, co byl dole, ten vstál, podíval se na mě, poznal jsem v něm toho mladého Petřeka. Normálně vstali a odešel pryč. Já jsem šel do kotelny a odcházel jsem zpátky. No a mezi kulturním domem a tím pozemkem jsem viděl kluka, jak jde směrem k té hlavní cestě. No a křičí, pane, pojďte sem, tady je kluk v krvi. Radek Suchodol se rychle vrátil ke kotelně. Na zemi tam ležel 14-letý Jan Petřek. Měl pořezané ruce, bodnou ránu v hrudníku a prohřízlé hrdlo. Snažil se mu zastavit krvácení a hned volal první pomoc. Když mu dělali to nepřímo srdeční masáž, tak vlastně když stlačovali ten hrudník, tak bylo vidět, že vlastně ten vzduch a ta krev vlastně utíká tady tím krkem ven, takže proto ta paní doktorka jako potom konstatovala, že je pozdě, protože on měl uřízlou zřejmě tu krkavici, hrtan, prostě všechno. Samozřejmě, že jsem nevěděla, že už nemám syna, ale věděla jsem, že se popral. A bylo mě divný, proč k normální dětské rvačce by měla přijet policie, ale tady to by mě teda v životě nenapadlo. Když jsem se podíval na toho kluka, který mě zavolal, tak mně to připadalo prostě, že ten kluk je podobný tomu, co ležel tehdy před těma 10 minutama na tom Petřekovi. Takže jsem říkám, ty kluku, ty nikam nechoď, na tebe mě sedí prostě popis, počkej, až přijede policie. Pan starosta mi říká, porvali se ti někde kluci a jsou tam pořezaní. Tak já jsem letěl na hřiště, protože mi bylo řečeno, že to bylo u hřiště. Pak jsem letěl zpátky, no a pak jsme se dověděli, že se to stalo u toho kina z druhé strany. Tak jsem tam přišel a říkám, kde mám ty grázle, já je otáhnu a policie mi říká, no kamaráde, to jednoho neodneseš, protože tamhle ho máš pod bílou dekou. 14-letého žáka základní školy v Hanušovicí na Šumpersku podezírali kriminalisté z vraždy spolužáka od včerejšího podvečera. Po několika hodinovém a komplikovaném výslechu se podle informací České televize k vraždě svého údajně nejlepšího přítele přiznal. Opravdu oni byli kamarádi, jezdili oba dva na tu Malou Moravu, kde tatínek toho jednoho chlapce zařídil jim tam počítačovou takovou učebnu. Takže opravdu kamarádili spolu a nikoho z nás nenapadlo, že by něco takového se stalo. Ten kluk, když jsem s naším klukem přišel, jo, on byl hodný a když já jsem třeba tam Jeníka nechtěla pustit na ty počítače, říkám, Jeňo, běž se radši učit nebo něco, a paní Petřeková, puste ho, zdravil mě, vždycky se přimlouval, nebo já nemůžu na něho, na toho kluka nic říct a o to je to horší. To byl kluk, který měl jedničky a dvojky, který vyrůstal ve velice slušném prostředí. Ten druhý, ten byl naprosto, ten Honza, to samé. Se mnou hrával nohejbal v tělocvičně, protože mu některé třeba přihrávky nešly, tak já jsem s ním většinou hrával, abych ho nějak
psychicky dostal nahoru, že mu kluci nadávali, znáte to, že jo, špatně zpříhral se, že hloupý a tak dál. Od převratu v roce 89 došlo k výraznému nárůstu násilí ve společnosti, zjednodušeně řečeno například z pohledu vražd, došlo k trojnásobnému nárůstu v republice a ke čtyřnásobnému nárůstu třeba v hlavním městě v Praze. Pak je vlastně dost přirozené, že došlo i k určitému nárůstu v té kategorii dětských vrahů. Co k tomu ty mladé lidi vede? Proč jsou? Tak myslím si, že je to řešení nějakého konfliktu a to dítě neví jiný způsob řešení, než v podstatě odstraněním toho v uvozovkách protivníka. My jsme posuzovali nezletilého vraha, kdy se jednalo o konflikt mezi nezletilými prostituty na pražském hlavním nádraží, kdy jeden nezletilý prostitut přebíral starší zahraniční zákazníky druhému a ten vyřešil ten problém tím, že toho mladšího zavraždil. Mně to přišlo strašné a krátce na to se diskutovalo o tom, jestli u nás prostituce dětí existuje nebo neexistuje a řada poslanců se rozčilovala, že když to o nás někdo říká, takže je to pomlouvání České republiky. Ale to by stačilo, aby se šli podívat na hlavním nádraží. A pak se zjistilo, že řada těch kluků, 20, 30, měsíce, roky nechodila do školy. Nikoho to nezajímalo. To byl vlastně konflikt, který ten chlapec sám hodnotil jako boj o zakázku. Inspirování k těmto závažným trestným činům je zase velmi různé. Může to být projev citové deprivace v rodině, může to být odpozorováno násilí v rodině, ke kterému dochází, může to být zprostředkovaná zkušenost přáteli, známými kamarády anebo z některých filmů, kdy se dítě s tímto projevem prostě ztotožní a identifikuje se s ním. Někdy se jedná o duševní chorobu v pravém slova smyslu, která v tomto věku propuká. Nejčastěji jsou to motivy vlastně zištné. Jsou možné případy, kdy je to motivováno sexuální deviací nebo sexuální poruchou, ale jsou i případy, kdy je to psychologicky vysvětlitelné, jako třeba obrana před šikanou. Honza Petřeku byl velice hyperaktivní, pořád na sebe se snažil poutat nějakým způsobem pozornost, například tím, že požduchoval děcka, že třeba podkopával jim nohy, bral jim věci, jenomže to byly takový legrácky a potom sám na sebe přišel upozornit, že tomu se to nelíbilo. Možná, že byl provokatér, že by tohle, ale náš Jeňa měl rezavý vlasy, nosil brýle a měl trošku předkus, takže on si toho posměchu kvůli své vizáži taky užil dost. Možná, že se tak nějak svým způsobem proti tomu bránil, když se mu posmívali. To byl kluk už v té čtvrté třídě rád, jako třeba popichoval nebo něco takového, ale na druhou stranu, když bylo něco potřeba udělat, tak on se mohl přetrhnout. Nemůžu pochopit, že by mohl někomu ubližovat tak, aby ho to dohnalo k něčemu takovému, a na druhé straně zase, když znám toho druhého Honzika, tak to už vůbec nechápu, jak to mohlo udělat, protože to bylo strašně hodný děcko. Milý, příjemný, rodinné zázemí výborné. A to nebere, to rozum to nebere. Nikdo do dneška neví, kdo vlastně donesl ten nůž. Co když to byla obrana? To nikdo nevíme. Šikana je takový jev, který se objevuje už v mateřských školkách. Ti učitelé jako by nechtěli tu šikanu vidět a nechtěli přiznat, že tam jako existuje. Protože to je hrozně taková mravenčí práce s těmi dětmi a musí
ten učitel i rodič reagovat na každou tu změnu, na každou tu nejistotu toho dítěte, které se ocitlo buď jako šikanované, anebo jako ten agresor. To násilí začíná často velmi plíživě, už jenom šikanou ve třídě a bohužel víme, že ta šikana na těch školách je velmi častým jevem a my se o ní potom dozvíme, až když to skončí vraždou. Děti si zvedají sebevědomí, protože ho nemají, tak si ho zvedají tím, že někoho šikanují, dělají jim to jakoby dobře. Děti nevědí, že mají právo říct, toto mi nedělej, toto se mi nelíbí, to se týká mě a ty mi to takhle nedělej. Jako řeklo se, je svoboda, jako kdyby se mohlo dělat cokoliv. A dospělí to také dělají. Jak ty děti mají být lepší než ti dospělí? Já si myslím, že naše společnost je taková nemocná trochu a ty děti potom také. Dostal se k nám chlapec, který na počtvrté zmáčknul pistoli a zabil nebo zastřelil svého otce. Podle těch výpovědí, co uvedl, třikrát tam šel a tu spoušť pistole nezmáčknul, udělal to až po čtvrté. Co se děje v jeho hlavě? V podstatě myslím si, že je to zoufalý čin a on opravdu neviděl jiný východisko. Prostě promítá si tu minulost, co si zažil s tím tatínkem a možná byl zaslepený něčím, že si neuvědomil ty důsledky, i když zase potom, když vystřelil, šel zatelefonovat prostě na policii nebo na záchranku, že se tohle stalo. Jo. Já mám otce, který má profesi takovou, prostě, že je voják a ten vztah třeba s mým otcem nebyl jako ten jako od začátku to nebylo nejlepší, protože já jsem strašně hyperaktivní a strašně živý člověk a to asi jako můj táta na to jako tomu asi jako hodně asi vadilo, protože myslím si, že jsem dostával strašně nepřiměřený tresty. Už od začátku, od mala jsem prostě ve mně vybudovával celá ta jako nevím, ta nechuť, nenávist prostě k té rodině, třeba když jsme měli na dovolenou a to. Vadilo mě to všechno, prostě to trávení, protože byly pořád hádky kvůli zbytečnostem. My u těch našich chlapců zjišťujeme, že měli málo lásky. Je to řečeno velmi stručně, ale o tom možná víc výstižně. Schází jim pocit, že má někdo rád. Oni se rozhádali s těma rodičema, s celým světem, možná i sami se sebou. Z psychologického hlediska nejrizikovější je, že to dítě je deprivované, to znamená, že v podstatě nemá teda emoční oporu v obou rodičích, že nemá dobře fungující matku a dobře fungujícího otce. Pak je to chudoba řady těch rodin a když si představíte, kolik to dítě vidí za den v televizi třeba reklamy, tak kdyby chtělo tisícinu z toho, co se mu denně nabízí, tak musí jít krát. Další faktor je to skutečně zvýšené násilí ve společnosti a neúcta k životu. Dalším faktorem je vlastně dostupnost drog. V životě se mi nepovedlo to, že jsem začal kouřit trávu a to jsem potom začal jako víc dělat, než přemýšlet. Jako rychlejš jsem dělal, než přemýšlel o tom, co to může mít za důsledky a tím pádem jsem se přichomejt k nějakým trestným činům. V té rodině není příliš času se dětem věnovat a ten pozitivní vzor prostě najednou není. Takže dítě ten vzor hledá a samozřejmě ho nachází tam, co se mu nabízí nejvíc. Já rozhodně nechci přeceňovat vliv médií, vliv agresivních filmů, ale myslím si, že i tam je jeden ze vzorů, se kterými se dítě identifikuje. Ty hry a ty filmy mají určitě nějaký vliv, protože děti se na to radši koukají jako já. A jak si to berou do hlavy? Počítačové hry zápověděm v tom, že dítě, kterýmu se dostane do ruky nějaká agresivnější hra, není schopný rozeznat, co je vlastně realita a co je virtuál. Když si vzpomenu na své dětství, pro mě hra byl reál, v kterým jsem žil. Když jsou dnešní děti vystavený ze všech stran
natolik agresivního prostředí, jak je u nás, tak ta hra s tím celkem dobře koresponduje. O to víc se to stává součástí jejich reálného světa, byť to není skutečný. Takže to dítě, když se naučí v podstatě s tou horou nějakým způsobem žít, a přechází do nějakých jiných představ a myslím si, že to riziko spočívá v tom, že ve finále to dítě si převezme do svého reálu, aniž by si to uvědomovalo, prvky té hry. To znamená, někomu ublížím, čím víc, tím víc bodů budu mít a následní věci jsou celkem jasné. Tady je třeba se podívat na to, proč ty děti sedí jenom u počítače a hrají počítačové hry. Protože s nimi nikdo dospělý nekomunikuje. Já jsem přesvědčen, že ten základní problém je v tom, že rodiče zkrátka na ty děti nemají čas. Nevidějí se ráno u snídaně a nepromluví ten táta s těma klukama. Nevidí se ani večer, nevidí se ani přes víkend. Beru počítačovou hru jako z komerčního hlediska naprosto legální návod k vraždě, k zlýmu činu obecně. Nerad bych to přehnal, ale myslím si, že i 11. září existoval ve formě her návod už leta předtím a bylo všechno v pořádku. Muži se rozhodli podstoupit dobrovolně testy DNA, dokonce si je zaplatit, aby vyvrátili podezření, že vrah žije mezi nimi. Život v Kmetině vsi datují před a po smrti Báry. 1. ledna byla 13-letá dívka Bára z Kmětině vsi na návštěvě u kamarádky v sousední obci Hospozín. Odpoledne spěchala domů. Kamarádka ji vyprovodila na půl cesty. Obě chtěli stihnout film v televizi. Svatba mého nejlepšího přítele. V 5 hodin Bářin tatínek přišel do hospody s tím, že se dcera ztratila. My jsme byli v hospodě a šli jsme ven a nějak se tam jezdili ty lidi a potom jsme se pozbírali a šli jsme ji prostě hledat. Když Bára nepřišla domů, tak jsme ji šli prostě hledat. Jdou u potoka asi, no. A úplně nikde byla. No, byla prý u kamarádky a přišla pěšky domů a jako s kamarádkou, když se prý někde rozhoučil, co jsem si šel a co se jí počkal, nevím. No, ona mi říkala, abych šel vyprovět, já jsem řekl, že nemůžu, že pospíchám domů. No, a taky teď si dal i minus sobě, že jsem tam nebyl právě. Muži z Kmětině vsi našli zavražděnou Báru podle kaluže krve na silnici. Příčinou smrti byly bodné rány. Motivem potom znásilnění. Říká tej policajce, pově si to zónu, já šel chytit a mlátit do něj, aby zkoušel. Protože to není normální člověk tohle sta. Smrt. Nic jinýho. Brát v něj kůži zaživa je málo to, co udělal tomu dítěti, když to bylo 13-letý děvče, milý, příjemný. Tady, když pozdravila, tak se ještě úsměv vám dala to dítě. My jsme z toho pryčali. My jsme tak strašně blízko, že ten nadhled my neudržíme. Čili pak pochopitelně v člověku ožívají i takové věci, jestli má cenu, aby takovýhle člověk žil, že jo? Jako co to přináší dobrýho. Podezřelými byli všichni muži z okolí. Rozhodli se přistoupit na testy DNA a dokonce si je zaplatili. Chtěli, aby byl vrah objeven co nejrychleji. My jsme to prakticky nabídli jako svou vlastní iniciativu, protože jsme byli hrozně rádi, aby už se tady lidi uklidnili a mohli jsme se hrdě podívat jeden druhému čistě do očí. No na testy jo, to se teda jako dohodli, že jsou ochotní na všichni. Všechny testy byly negativní. Téměř 15-letého chlapce usvědčila z vraždy část tkáně, kterou měla mrtvá dívka pod nechtem na levé ruce. Tento vzorek porovnal kriminalistický ústav s mladíkovou DNA. Kriminalisté postupně odebírali mužům z blízkého okolí vzorky na analýzu DNA. Později tuto věkovou hranici snížili i na chlapce mladší 15 let. Asi ho špatně vychovali, když mohl takovouhle věc provést. Jeho maminka zase toulala, kde mohla a určitě se o něj tak nestarala, jako se starají jiné rodiny. Pokud jde o ten případ, který byl u nás, což je tedy prokázaná deviace, tak to je hodně odborný pro nás problém. Tedy určité příznaky se mohly projevovat a to, že dítě bylo třeba posláno
na vyšetření, ale i opakovaně, dejme tomu, je otázka, jestli vůbec své rodiče jeli na to vyšetření, jestli jeli včas, anebo jestli potom využívali nějakých náhradních termínů, čili se určité už šance propásly. Myslím si, že by měla nějakým způsobem být potrestaná jeho matka, která nešla do psychologické poradny, když ji tam ze školy posílali, i ji to zařídili. Pak, když rodič nesouhlasí s vyšetřením, tak škola vlastně nemůže už udělat dál nic. Jenom dál monitorovat, dál dokumentovat a doporučovat opravdu rodičům, aby kontaktovali, aby využili odborné porady. Žádná právní norma není schopná přinutit rodiče k tomu, aby s tím dítětem na to vyšetření vlastně šli. Na druhou stranu je potřebné jako také říct, že jestliže škola si byla vědoma jako tohoto vývojového trendu toho dítěte, tak má sama možnost jej dát k lékaři. To chování tam nenasvědčovalo až takovýmuhle následku, vůbec ne. Já tedy, kdybych ji potkala, tak snad bych ji namlátila. Já bych ji zabila. Co jsi udělal, nechala udělat ti, tak bych udělala. Víte, co to pro nás tady bylo, který máme děti? A on se mezi nima 8 měsíců pohyboval. Teď on to sliboval i ještě jiným dětem, že to udělá. Já si myslím, že by měl být trestně odpovědný, i když mu nebylo 15 let. Tento chlapec je v současné době v psychiatrické léčebně a vzhledem k závažnosti tohoto trestného činu, tak mu bude uložena ochranná výchova. Minister spravedlnosti znovu prohlásil, že navrhne snížení trestní odpovědnosti pod 15 let. Já nesouhlasím s tím, aby se snížila hranice trestní odpovědnosti. Zkusím to upřesnit. Pokud by se snížila tato hranice a bylo to součástí celkového řešení této situace, dokázal bych si to představit. Ale vlastní snížení o jeden rok je podle mého názoru populistický krok, populistická záležitost, která je vytržena vlastně z veškerých souvislostí jako další práce s těmi dětmi. Považuji to za nic neříkající plácnutí do vody. My se nebráníme snížení trestní odpovědnosti na 14 let, ale samozřejmě dodáváme, že samo o sobě to vůbec nic neřeší. Základním nástrojem k řešení toho problému je pochopitelně prevence a zvýšená odpovědnost rodičů, a to jak hmotná, tak trestní, za trestnou činnost, kterou páchají její děti. Ten problém začíná samozřejmě v rodinách. Mě děsí, že dnes parlament jedná o tom, že by se měl vytvořit nějaký velký ústav, kam by se celý tento problém zametl. To je nejjednodušší. Odhlasovat zákon, že se udělá někde nějaký velký střežený koncentrák pro mladistvé darebáky. Takovým způsobem by ke mně měli přistupovat jako já k něj. Já bych chtěl, aby se lidi ke mně chovali normálně. Lidi mi můžou pomoct, když se ke mně budou chovat slušně. Jako nebudu na mě hřvát hnedka. Vůbec nevylučuju případy, že u takovéhoto dítěte může dojít k úplné resocializaci a může být normálně platným členem společnosti, ve které žije. Pokud to dítě je zralý na zločin, je zralý i na trest. Zní to blbě, ale považuju to za správné. Společnost se těchto lidí bojí a často se ukájí fantazií, že doživotní izolace by bylo řešení. Já jsem dokonce otevřený tomu, že možná, že v některých případech ano, ale ve většině případů by měl proběhnout náročný, leč možný proces převýchovy. Řešení my vidíme v tom, aby to dítě prošlo tou intenzivní diagnostikou, intenzivní terapii a začlenilo se do běžného kolektivu ostatních dětí, pokud předtím vyloučíme ta onemocnění. A stejně je důležitá pomoc té rodině. A tak jsem si říkala, že bychom se aj s holkou odstěhovali. Ale když nemáme peníze, a tak jsem si říkala, a kdo mě dá nějakou náhradu, když třeba... Nechci, ty rodiče mají taky jako trápení a to, ale tenkrát se ani neozvali, ani neomluvili, ani se mě nezeptal někdo, jestli mám na pohřeb, nebo nemám, nebo to.
Můžu já žádat po někom něco? Abych se mohla odstěhovat a mít klid? Na co mám právo, nebo nárok, nebo to, na co? Na nic. Tyto věci okolí neodpouští. Zvlášť když se takováto věc stane na malé vesnici, tam bych skoro doporučoval, aby to rodina zkusila někde jinde. Stejně jako oni se nemůžou odstěhovat, protože kdyby se odstěhovali na konec republiky, tak je všude najdou. Ve městě, jako v Praze, je možné se odstěhovat na druhý konec města a anonymita toho města tu rodinu vlastně pohltí. V těch situacích, kdy se to stane na venkově, to znamená vlastně, dá se říct, sociální likvidaci té rodiny, která je označena jako rodina vraha, a myslím si, že je tím ta rodina potrestána a poznamenána na mnoho let způsobem, který já vnímám jako nespravedlivý. Děcko není a já fakt nevím. Já už jsem smířená s tím, že dneska, jak jsou ty zákony, že prostě ten kluk bude v 18 venku. A pokud se týče jeho práv, tak si myslím, že hlavně moje dcera měla právo na život.